Lidi, já vás vítám na mém kanálu Finest Cry. Jsem tu zase já, Vineo opět a vidíme se u Survivalcraftu. Já vím, ano. Chci mít takové, jak kdyby, informace o mém kanálu, co bude dál. Ono to je sice Let's Play, ale jde tady i o info, protože chtěl bych něco informovat, protože v videí v Vainglory to nemůžu informovat. A týká se to videí o Vainglory. Týká se to vlastně všech videí na mém kanále svým způsobem, protože všiml jsem si, že statistiky u Vainglory jsou o mnoho větší než u Minecraftu. Ano, u Minecraftu mám někdy i 200 zhlédnutí, u Vainglory strašně málo, jo? Ale to jsem si všiml tak u 9. Vainglory, no mám prostě hodně zhlédnutí a tak jsem si tak nějak řekl, že budu hlavně u Vainglory a u Survivalcraftu, protože Slytherio nikoho nebavilo, Minecraft mě nebaví hrát takhle na video, protože to je prostě nuda, a za třetí mě hodně baví to Vainglory takhle hrát a takhle se jak kdyby reprezentovat hlavně tím Vainglory, a to mě timelapse, mě baví to upravovat, mě baví to točit, nebaví mě to rageování nad tím, když to jsou špatné hráče, ale vy jste si sami všimli, teď vlastně vydám video, kdy jsem hrál ze v uvozovkách špatnými hráči. Udělali hodně chyb, ale mám tam teďkom Vainglory, nebo mám ho přetočené, kde vlastně hraju se špatnějšíma hráčima než obvykle, takhle bych to nějak řekl. No, to je jedno. Nebudu to teďkom popisovat, takže se vrátím k Survivalcraftu. Budu ho točit teďkom aktivněji než Minecraft, a Minecraft možná natočím po dlouhé době, ale vlastně na mém kanále teďkom častěji uvidíte Vainglory a Survivalcraft. Survivalcraft méně častěji než Vainglory, protože Vainglory fakt budu točit ty timelapse často. Myslím často od sebe, to znamená třeba dva hned za sebou. Neznamená to, že třeba hned den po vydání jednoho vydám další, to ne. To zase si musím ty videa trošku nechávat pro sebe. Takže v Survivalcraftu se dostaneme jakž tak v uvozovkách na konec hry. Já jsem minule, nebo ne minule, ale já už si nepamatuju, co bylo minule, jo. Já jsem se na to video nedíval. Ale abych mohl říct, tak v offscreenu, svým způsobem v offscreenu, protože já jsem to teoreticky točil, akorát se mi to smazalo, protože mi to potom nahlásilo, že video se celou dobu nenahrávalo. To bylo takové to, když jsem si to chtěl spustit, upravit přes Power Director, a ono mi to napsalo, že video nelze spustit. Takže jsem tady začal tenhle ten to. Kopal jsem hodně do nízka. Do nízka. Jo. Jasně. By the way, mám nějaké věci navíc. Mám tyhle ty boty. Co to kurva je? To jsem se ale hnedka lekl, ty vole. Každopádně já nemám ponožky nebo něco takového. Asi ne, oni mi podle mě rupli. Ale to, co vám chci ukázat, tak je hodně, hodně šílený. A já jsem tohleto upřímně v Survivalcraftu ještě nikdy nenašel. A je to něco, co mě velmi potěšilo. Tady vidíte, že jsem kopal dolů. Fuck it, já jsem... Pardon za menší střih. By the way, videa, přesto stříhám, máte tady dole, tam, kam se otáčím, tak tím směrem máte, v jakém programu stříhám videa, máte to tam napsaný, pane bože, takže ne, že se mě zeptáte v komentářích, hej, Vineo, přesto stříháš, jdete si to normálně na Google, mám si to tady, poprvé, co mám, hej, to je největší počet toho Čech, co zatím mám. Jen tak mimochodem. Tady jsem by the way našel spoustu jílu. To vidíte to, že? Už. Takže to je šílený. Tam proto železo bych si se chtěl zajít. A by the way. Vidíte dole ty, jak kdyby teploměry? Jak tam... teď už celkově 7 modrých, ale jeden oranžový. To je teplota, kterou cítím. Takže když vejdu tady, tak se mi jeden stmaví, jo? Teda zesvětlí. To je určená teplota toho, co cítím. A pokud já bych spadl do té lávy, tak se mi to zvedne a začnu umírat. Ono to potom později začne taky ubírat tu lávu, a je to... Lávu. Ono
Ono to potom přidává tu teplotu víc a víc. Normálně začnete být v pytli, pokud jako fakt. Aha, já jsem ospalej, no. Já jsem prý ospalej, ok, tak já jdu spát. Já se vyspím a nějak to tam vyřeším. Co mě nějak zadýchal, chlapec. Jenom doufám, že to nejsou nějaké lávové příšery nebo něco takového, protože vy tu vlastně máte přežití jenom před, dá se říct, před predátory, to znamená před vlky, před lvy, ale až tam výjdu, tak každý den, každý nový den je jich tam víc a víc. To znamená více vlků, více lvů a tak. Ty vole, teď to bude šílený, teď to bude jak vole nějaký sraz do. Máme tady menší problém, já nevím, jak se k tomu železu absolutně dostat. Jelikož. By ho mohl stavět takhle, že? Kolik mám kamenů a kolik... Aha. Tak to radši budu stavět kameny. No jo, ale tady si nejde čupnout, vole. Aha, jde si čupnout. Tak to potom držím hlubu. Do piče, oho. Jak to stouplo, ty vole. Aha, tak. Tak když se podíváme na mapu, teda na mapu. Já si schválně za ním. A ne, ono to nevypadá, že by. What the fuck, ono to absolutně nemění. Zad, ale mělo by. No, nevadí. Mně to nevadí, upřímně. Snímu to. To strašně zvedá tu teplotu, ty vole. Zlato! Ne, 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 ne. Ne, víte, co máme? To není zlato. A ano, zlato je sice drahocenější než to, co... Pardon za to potáhnutí, znělo to fakt jak snople, šlo to slyšet. Ale je to něco, co potřebujeme k tomu, aby jsme mohli mít oblečení, takže... Co nejdřív to jdu vykopat, protože to chci. Věc, díky které můžeme... Co to je? Proč mi to furt přechází z toho bloku, ty vole? Je to jedna věc, díky které můžeme pěstovat to, k čemu? Díky které můžeme pěstovat to, k čemu se používá... Ne. Díky čemu můžeme používat to... Používat, pěstovat to, z čeho se vyrábí oblečení. Konečně jsem to řekl dobře, tyjo. A to vypadá, že to je mega daleko, ale přitom je to mega blízko. Ano, to dávalo smysl. Jestli to nechytím všechno. Oh! Yes! Yes! Yes, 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 yes! Aha, já tady nemůžu, bo tu je velký strop. Já se divím, ty vole. By the way, tam máme to železo a z železa nevím, co si mám vyrobit. Absolutně netuším, co si vyrobit. A já si myslím, že tady toho najdu ještě hodně. Vidíte, že ta láva, ty vole, to je moc. To je fakt moc. Já jdu rovnou vypálit. Vole, tady chodím jak šnek nebo hát nebo něco. Já jdu okamžitě vypálit to, co jsem teďkom sebral. Protože pokud to není... Sulfur chunk. Yes, jestli to je to, co si myslím, tak. Sulfur je síla, síra, ne? Jestli to je síra, tak mě jebne. Počkat. Počkat, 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 počkat. To píče. Aha. Tak ono to má trošičku jinou barvu, já jsem se spletl barvu, ale ohrost. Ok, tak já ten sulfur, i když je mi hovnu. Já ho tady uložím pro jistotu. Já si tu uložím všechno, kdyby náhodou spadl jaksi k níže. Hromadí věci v jedné čestce. Takže vedám tady. Torčky pravděpodobně nebudu potřebovat, já ještě nevím. Maso si tu dám taky, já si jen dám rovnou. Co nažeru? Šipy, rozhodně, ty vole. Mě ještě mrdlo. Takhle.
Asi třeba jo, já si myslím, že i tak torček mám dost. A tam nebude moc světla potřeba, protože tam... Každopádně potřebujeme najít takový jak kdyby modrou rudu. Tyrkysová, nebo jak to mám říct, já nevím. Ty píča. Chytá to hodně. A vy vidíte, že se mi mění stále ta teplota, že jednou, když jsem tady, vzroste, když jsem tady, klesne. Chci si vytvořit kuši, to samozřejmě. Jak říkám, chci kuši. A nevím, jak se vytvářejí tyhle ty tyčky. Čtyři tyčky ze dvou želez, wow. No, dělej, dej to tam. Tak tam ještě nedošáhnu. Došáhnu aspoň na dno? Ne. Ještě jeden. Bych tam mohl dosáhnout, ale do prdele. No já jsem si říkal, ty vole. Aha. Cítím se horký. Tady samozřejmě se mníže tomu. Se mníže o... Tak se mníže o jeden blok, tak to je. Ale se mníže o ten blok. A ono už mi to teď hlásí, že... Hej kámo. Cítíš se hot? Ale tak jako... No you feel hot a hovno vidím. Takže to je fakt na piču. Aha. To je hnedka přes zeď, jo. Jak moc na píču se cítím? Celkem dost, vole, mezi touhle lávou. A, kurva, nech toho. Do piče. Tak, utíkej. Plase. Ty plaze. Musím hledat každopádně někde jinde. A zkusím si prokopat další cestu, obejít to všechno a musím hledat ten skurvenej. Tu skurvenou rudu. Dokud nevykopu to železo, co tam je, pokud to je železo, tak do té doby doopravdy nejdu nikam jinam a chci získat prostě to železo a někam postoupit s těma kovama, protože mi těch kovů mám strašně málo a je dost na piču, že jsou zrovna takhle debilně, ale jo, prostě to se stává hod někdy. Někdy. Počkat, já jsem to měl ještě tyčky. Ne, dřev se správně. Neměl jsem ty... Co kecám, kurva, tyčky mám u sebe? Držte huby tam venku, vole. Fakt, lovil jsem v minulé části, teď už lovit nejdu. Já chci vykopat ten kov, ty vole. A zatím jídla dost. Zatím všeho dost. A dokud nenákopu, vole... Tu měď nebo co to do píče je, tak... Prostě nikam jinam nejdu. Plase, plaze. Kde se cítím fakt horce a jsem tady horkej. Hod sem. Bum. Co se to do píči stalo? Já vím, jak se zbavit té... Já vím, jak se zbavit lávy. Já vím, jak se zbavit lávy. Lidi, já vím, jak se zbavit lávy. Všechen štěrk, co teďkom najdu, si musím vykopat a vole... Opět? A já vidím zkaz texturu, jej.
Ne, já tam nedosáhnu. OK. Budu se cítit hot, ale co? Já tam zase nedosáhnu. Teď už... Ne. Ne, já jsem usnul. It's too hot. Run away. Nevím kudy, ale... Oh. Jsem unavený. Já jsem unavený a zároveň... To si děláš, píču. Jak se můžu cítit ještě více teplej, když jsem si teď... Hele lidi. Jo? A teď? Jakože what the fuck? Čím méně mám oblečení, tím více se cítím teplej. Chápete, v jakém smyslu to myslím. A mě by přece jenom zajímalo, jak to. Jsem tohle, dám si tohle a najednou mi to klesne. What the fuck? Lidi, víte co? Tady, kde se rozdvojuju, začnu kopat zde. Buď něco najdem, nebo ne. Jeskyní medvěd! Co to do píči? Pojď ty kurvo. Já se na to zcela můžu vyjebat. Počkat, já mám nápad, já mám taktiku. Ty věci jsou by the way už pryč, jo. Já mám taktiku. Moje taktika je velmi dobrá. Snad. A to snad jste neslyšeli. Je to tahle taktika. Já si tam k němu vykopu cestu a budu ho bouchat z místa, kde ho na mě nemůže. To je na piču taktika, já vím, jsem si toho vědom, ale zkusit to můžu. Aby mi to neobralo tady životu při tom pádu. A on mi dá aspoň nějakou fůr. Medvěde. Můžeš na mě ještě při tomhle tom bloku? Vy jste slightly hungry, držte obu. O, medvěd na mě nemůže, to je smutný. Zemní, no, tak ještě musím jeden blok. Tak, ten na tebe můžu já, a ty na mě ne. Aha. Co je? Vadí ti, že na mě nemůžeš a na tebe, jo? To je blbý, co? Takhle jsem se cítil já předtím. Já tady nejsem. Většině. Jo, on už utíká. Aloha, kamaráde. Kretén. No ale díky němu nemám teďkom své věci, že? Pokusím se nějak dostat dolů a najít tam všechno, co prostě najdu. Zabím, že to zhoří. Aspoň mám teď hodně mečů, no.
To neděláte. Já půjdu dolů, obráním se před tou lávou. Ale tady se už s váma rozloučím. Takže doufám, že se vám video líbilo. Určitě pokud jo, tak... Já to nechci spadnout. Určitě pokud jo, tak hoďte like. To pič. Hej, můžeš chodit normálně, aspoň jedno. Pokud se vám líbilo, hoďte like, pokud ne, tak dislike. Samozřejmě, uvidíme se u dalšího dílu, ať už z Vainglory se neuvidíme, protože... To se jenom tak mluvci. Samozřejmě napište nějaký super komentář, ať už máte nějaké připomínky. Nekývej tou hlavou, nikdo ti neřekl, ať tou hlavou kýveš. Slyšíš mě do prdele? To vypadalo, jako by říkal ne. Ale... Pro nepropásnutí mé další tvorby, hoďte odběr, já se s vámi loučím, čus. Nejde spadnout. Super, boží.